Ahoj v lednu, i když leden ještě není. Úplně výjimečně máte dneska horoskopy ještě v prosinci. Já jsem přemýšlela, jestli je udělat dneska nebo zítra, si vám je dát, a říkala jsem si, že když vám je dám zítra, tak to bude 31. a bude to vypadat jako, že jsou silvestrovské, že to je hrozná sranda, a ona to sranda není. Já jsem zvolila tohle datum, nebo ten vlastně předběžný termín pro to, abych vás varovala před 1. lednem, což bych jinak nemohla, protože bych je vydávala 1. nebo 2. ledna. A já právě potřebuju, aby v tom byl ten silvestr, což by za jiných okolností by to bylo asi jedno, ale my tam máme teďka ten 31. prosinec a já bych asi potřebovala, abyste to věděli. Tak jak stojí planety od 1. ledna až do 8. ledna, tak stojí v velmi výbušném postavení, který, a vzhledem k tomu, že tam je i Venuše a Saturn, tak je to i o riziku, který se vztahuje na povrch těla. Takže kdyby tam nebyl ten silvestr a ty rachejtle, tak by to vlastně nemělo takovou váhu, jakou to má teďko. A aby to nebylo o tom, že si potom budu něco vyčítat, tak vám to prostě říkám už teďko. Dejte si pozor na všechno, co je horký a co je náhlý, protože je tam Uran. Kdyby planety chtěli, kdyby jim to nebylo úplně jedno a chtěli pro vás něco udělat, tak přijdou a seberou vám z ruky sirky, zapalovače, prskavky a vlastně i kulmu. Ale planetám je to úplně jedno, mně to jedno není. Proto máte ty horoskopy dneska. Při odpalování jakýkoliv pyrotechniky, pokud se k tomu rozhodnete, si dejte obrovský pozor. Na to, kolik výzev tady je a kolik lidí upustilo nebo měst upustilo od ohňostrojů, tak je až překvapující, jak velmi nebezpečný a rizikový ten den mezi tím 31. od toho vlastně 31. je. A to riziko je tady až do 8. Já bych to prodloužila i klidně do novoluní, ale do toho 8. je to takový jako velmi zhuštěný. Samozřejmě, že se to netýká jen pyrotechniky a jenom našich soukromých životů. To říkám, protože to je oblast, kterou můžeme do určitý míry alespoň trošku ohlídat a ovlivnit. Jinak samozřejmě se to týká úplně všeho, tedy všech sopek, bomb a podobně, ale to už ovlivnit nemůžeme. Já jsem si říkala, že by bylo asi dobrý ty horoskopy vydat 30. než potom říkat něco s nějakou zpětnou platností. Naopak od novoluní, tedy od 11. ledna, abychom nebyli jenom dramaticky, aby to nebyl takový Armagedon, tak naopak od 11. až vlastně do úplňku, a ten je 25. ledna bude ve lvu, to novoluní máme v Kozorohu, tak od tohoto data, řekněme od toho 11. 12., pak tam máme 14. ještě přesun Venuše do Kozoroha, tak to bude období velmi pozitivní, kde nám Saturn k nám bude velmi velkorysej, takže se může stát cokoliv a cokoliv se stane, by mělo být naopak pozitivní. Jak po rovině vztahu, tak i hmoty, úřední, takový jako kdyby energetický ten potenciál, měly by to být šťastný období od 11. až do 25. do úplňku. Pro některá znamení včetně úplňku, protože bude ve lvu, tak pro ohniváky, zejména pro lvy, tam už bych jako kdyby nic nehrotila, ono stačí ten samotný úplněk, který je velmi energeticky nabitej, ale třeba pro takové rybičky, pro váhy, to bude velmi pozitivní a takový enormně nabitej úplněk. Naopak, ohniváci by si měli dát pozor, aby něco někde nepřepálili, aby tam toho ega a té energie nebylo moc. V každém případě pro všechny by to měl být příjemný, přívětivý úplněk. A od té chvíle už zase platí trošičku couvnout, nebo hodně couvnout raději, a už se zaměřit na
díru ve zdi a tu pozorovat, a to hlavně mezi 27. a 28. lednem, ale ono vůbec ty poslední 4 dny bychom měli už odpočívat a nic nikam nevrhat a nic nehrotit, protože ty planety se tváří velmi obdobně jako v tom začátku toho ledna, s tím rozdílem, že to nemá takovej, že to není tak nahuštěný do těch soukromých životů, ale spíš je to takový jakoby zobecnělý. To znamená, že mnohem víc by, vyjma toho 27. 28., tak by spíš to mělo být o nějakých zprávách, které přijímáme, nějaké věci, které jsou taková jako kdyby vyšší moc, kterou nemůžeme ovlivnit. To neznamená, že to nebude náročný, minimálně pocitově, emočně bude, protože to období zase výbušný je, akorát už je to víc obecný. Ten zbytek máte v psané části, tak jako vždycky. Já vám dlužím i velkou předpověď na celý rok, ale to má ještě čas. Mějte se hezky, přeju vám co možná bezpečnej, pěknej, šťastnej a láskyplnej vstup do nového roku a přeju vám hezký a úspěšný leden. No, uvidíme se v únoru.